Takže čus lidi, já si tam u dnešního videa chci jenom ještě na úvod, než začnu, říct, přeju vám hezké, veselé Vánoce a šťastný nový rok, protože máme 24. prosince 2025, takže přeju vám hezký, veselý Vánoce a dneska budeme prozkoumat opuštěný zámek v Horním Maršově. Je to už 5 let po tom, co shořel. Nebudu to nějak pokecávat, protože je 1 hodina a já potřebuji to nějak rychle, protože ještě musím říkat domů, takže uděláme si rychlé video. Upravím to video, nemusím se bát, jo, zkusím nějak upravit ještě vyšší kvality a nebudu to kecávat, prostě užijte si video, budu to u toho mluvit, takže nemusíte si ničeho bát a my jdeme začít, jo, radši, protože nevím, jestli někdo je. Jdeme na to. Takže začneme tady. Teď to máme také hezký, snad to bude vidět, jo. Teď to máme také jako hezký, jo. Takže nějak takhle to vypadá, takhle. Tady jsem přišel. Původně jsem si myslel, že budu tamto druhou, tím oknem, ale půjdeme tudy. Půjdeme tímhle oknem. Tímhle oknem. Ty vole. Fuj. Špína. Čo? Jo, to je úplně rozpadný. To je úplně rozsekaný. To tady vypadá. Co dělá na ty vole. Ty píčo. Tak přišel jsem někoho ubližovat, až bude na té prohlídnout. Kino reálně. Jo a jinak tamhle vzadu je ten pivovar, tam jsem taky už mám taky jedno na YouTube video. A ještě mám jeden pivovar, no jedny papírny ve Svobodě na Tupou natočený, ty už tam taky jsou, takže, ale každopádně my jdeme na to. Jdeme líst dovnitř. Let's go! Ale to je takový... Tak počkej, já si tady odložím. Asi si to... Jo, jsme tady. Na to. Taky dobrý. Nahoru nejdu, protože tam bude rozsekaný. No. Ty vole, to je ono. To je hustý. Dobrý areál. Jak to vypadá? Jo. A to je docela dlouhý teda, takže bychom se mohli vydat... Nahoru nejdeme, jo, když tak. Takže bychom se mohli vydat tady třeba. Myslím, že to navede takhle, ne? Musím se na něco zpět. Asi horní část, do horní části nepůjdu, takže... No. Kde ta chodba do píči? Taková. To nebude, ty vole. Ale opravuje, počkej. To možná to jsou ty vchodní dveře.
tady vypínač? Aha. Ale opravuje se tady. Schody nahoru. Ty vole. To bylo hustý, no. Kámo, to jsou celý dveře. Tady ta chlupa. Tudy jsem chtěl líst, ale nepolezu. Tak pičo. Přivykám. Jdeme dál. No. Bortí se to. Já doufám, že to vydrží. Počkej, teď jsme tady v té části. Nahoru nejdem. A natočíme si tady schody. Tak. Ale koukám, že... Tady je další. To je hustý, kámo, to je hustý. To je jakože... Je to jako škoda teda, jakože to... Jakože... Už třeba jako vyhořelo, no. Ty pojistky... Je prochcaný, no. Tak jo. Je to škoda, no. To třeba škoda památky, no, jakože... Vlastně si třeba, že... Tohle kámo, třeba ještě bylo furt v původním stavu. Tak kámo, to vypadá dobře. Se podívám ještě nahoru. Ale tam nahoře asi zajímavé nebude. Hlavně vysekaný. O, nahoru nepůjdu. Ale, jak si to natočíme? Tak jo, jdeme. Nebudu to dělat jakože celý, budím něco z toho natočím, pak to nějak přes druhý mobil upravím, aby to vypadalo aspoň nějak pěkně, abyste z toho prostě taky něco měli, protože ta mobil prostě nemá tak dobrou kvalitu, ale má lepší mikrofon. Že se budeme tady. To pěkný. Tak. Koukat taky něco, že? Tak jo. Máme teda tady tu část už. Tak. Takže. Takže tak pojď sem. Uděláme z toho takový jenom menší průzkum, nebudu z toho dělat jako úplně, jako kdyby to nebylo rozpadný moc, jako tak jako klidně bych to udělal větší, jo, ale máte si, jo, to bude rozsekaný, jako to úplně není prdel, jako jo, tady chodím to si jako, že to je prostě celý rozsekaný. Jo, takže, ale tam to bude rozsekaný, jo. Tam si myslím, že se to právě, že bude schořelo. Jo, takže, nebudu to dělat úplně jako, z toho. Taky pěkný. Ty vole, co to je? Škoda toho kina, co to bylo. Kina musel být mega pěkný. Bude rozsekaný už. No to se nedá nic natáčet. Portí nějaké. Je to škoda vlastně, no. A tady jsme se vrátili zpátky. Aspoň prosím teda. Jo. Tak jo. Máme dato 10 minut, takže spíš myslím, že ale nebudu to dělat úplně dlouhý video a prostě jsem to něco natočil. Jo.
Ulom se, že to je tak rychlý, ale nemůžu z toho prostě tak velký video, jo. Ještě vám zatím tady tohle. Dílna údržbáře. To je prostě dobrý, tak. Jo, takže viděli jste, jo. To je prostě takový už neprůchodný. Jo, takže je to pěkný místo. Takže pokud se vám tohle aspoň taková malá část líbila, tak určitě se můžete podívat takhle v kus.